nechci si to rozmyslet? Ne, už jsem se do toho dostal, letím snáším horko. Jsme si chtěli nechat. Máš plné kapsy? Odejdi, synečku, ještě je Stále frajery. Ale na to máš ještě čas. Bys mohl chodit po zárankách. Jsem úplně roztěpil. Rád bych vás přivítal na svatbě mé dcery Sabinky, která mě celý život naplňovala štěstím a láskou. Jak už to tak v životě bývá, je čas posunout se dál a předat moji malou holčičku do rukou povolanější. Je to pravda. Ne, to je oprátka pro dva, se tomu říká. Že mám tu skrytou kameru. Svěděk, no taky vás zamávám. Je to pěkný, že? Od když se takhle krají dort, ale. Od té doby se rozpadá manželství. Takhle. Já tě budu to a naklop. Dobré. A ještě jednu. Uděláte kruh? Dobrá. Neviděl jste nejde? Nejčel blade. A do dnešního dne mám rád. Když jsem mohl a do kapsy měl, vždycky měl, už Aj tak jsme stále frajery, stále ty jistý frajery. Hoď ho tam. A ten nashledanou, pozdravit babičku a dědečku. Ahoj. No pojď. Mě nedáš? Podívejte se každý na svou krajinku. 3, 2, 1, op! Musíš si dát ruku za záda, když se opřeš, nebo je to lepší? Teď je to výborné. Teď je to dobré, že? Jo, a víš co, tak. Tak počkej. No, takže. 3, 2, 1, op. Ne, prsa ne, jo? Ne, tak pardon znovu. Jo, to je. To je. Co ty prsa tady? Tady ti prsa. A tady najdu. Jak by se spatnul dál? Kolavuje celé Karol.
Možno, že sa zmeníš na slzu mojej tvári. Budeš teda slza, čo tajomstvo skrýva. Že sa jedna hviezda na nás díva.